Šejka chocholatá, vodouš rudonohý nebo slípka zelenonohá. Vzácné ptactvo v okolí unikátních mokřadů v Ořechově u Brna teď lidé mohou sledovat z nové pozorovatelny. Dřevěná pozorovatelna je součástí unikátních mokřadů na dolinách, které v Ořechově pomáhají v revitalizaci krajiny už od roku 2018. Ten nápad vznikl v roce 2019-2020, kdy jsme viděli to množství toho ptactva, které si tu vodu v té pusté krajině okamžitě našlo. Byl to takový dlouhodobý projekt, o kterém jsme uvažovali. Nechali jsme si zpracovat prvně nějakou studii, projekt. No a když se vyskytla možnost dotace z Ministerstva pro místní rozvoj, tak jsme toho využili a o dotaci jsme požádali. Dotace pokryjí zhruba 50%, pozorovatelna i se všemi vedlejšími náklady bude stát kolem 900 tisíc. Nová pozorovatelna zapadá do krajiny přesně tak, aby živočichy v přirozeném prostředí nikdo nerušil. Bezbariérový přístup umožní pozorovat vzácné druhy také starším návštěvníkům nebo vozíčkářům. Po 2,5měsíční výstavbě má pozorovatelna sloužit laické veřejnosti i odborníkům. V blízké budoucnosti se navíc stane součástí takzvané špacírtrasy okolo Ořechova. My v obci plánujeme takovou cestu okolo naší obce a to by měla být trasa pro turisty, pěší, pro kočárky i pro cyklisty. Ten okruh i se zacházkou do obce Hajany bude mít asi kolem 30 kilometrů, ale pořád bude možnost se vrátit zpátky do obce. Bude mít napojení na obce, kterými vede vlak, třeba Silůvky, Střelice. Takže to je takovým naším cílem, aby prostě lidé mohli využívat krajinu, ale využívat ji trošku smysluplně. Na intenzivní obnově krajiny pracují ořechovští už téměř 20 let. Budují mokřady, obnovují polní cesty, biokoridory, stromořadí a mnohé další. Za tu dobu v obci nedaleko Moravské metropole výrazně stouplo množství nejrůznější zvěře a mnohé druhy se do volné přírody vrátily. O nevšedních zásluhách zdejších svědčí i nedávno získané ocenění Adaptera Awards, spolupráce s Masarykovou univerzitou nebo četné návštěvy z tuzemska i zahraničí.